OK, takže nazdar lidi, já jsem Michal14 a vítám vás u hry, která se jmenuje Minecraft. Mám tady dneska pro vás připravený mapy od fanoušků a tentokrát je to 6. díl. A po strašně moc dlouhé době jsem se rozhodl, že natočím tu hru, takže abyste byli šťastní, aby jsem po roce natočil další video z této série, tak jsem se rozhodl, že to natočím a prostě tady ta mapa už na mě čekala hodně dlouho a já jsem ji zmiňoval ve silvestrském speciálu. Ale nevím, nějak mě asi mrdlo v hlavě a vůbec jsem na to, úplně jsem na to kašlal. Takže dobře, já jdu na to. Takže info, pravidla, dobře. Stál jsem si Minecraft kvůli tobě, tak neříkej, že tato mapa je dobře, sede za tyto slova. Čau, to je moje první mapa pro youtubera, snad se ti bude líbit. Je to moje úplně první mapa, kterou stavím, tak plus no hate. Dalo mi to dost práce, užij si mapu. Jinak ještě jen začneme, tak vlastně tato mapa byla pod názvem Mapa pro super youtubera. Což si úplně vážím. Nebo pro mého oblíbeného youtubera. A úplně z toho vážím, ty vole. Dobře. Pravidla Game Mode 0, nedávej si easy, normál nebo hard. Dej si míru milovná. Pokud ti nepůjde něco přeskočit, nebo bys neměl nervy, tak to přeskoč. Nečítuj například X-ray, dobře. Jo! Ani zde nič, jen tyhle kameny. Takže můžu ničit jenom tady ty half bloky a tady tohleto. Dobře. Úkoly. Hledej páčky k otevření dalších levelů, sbírej diamanty. OK, tady vidím něco. Dobře, já si tady vezmu jeden krumpáč, protože to nepotřebuju zrovna všechno. A podívám se tady. Secret mission najdi tady na spawnu truhlu. Oh damn. Už ji vidím. Nádhera. Dobře, mám 10 diamantů, je to úplně úžasné. Takže, jo, level 1. Já bych si ty diamanty dal třeba semka, abych je nestratil, aby jsem neumřel, dobře. Ano, tento level je moc starý, tak se snaž, ať se něco nepokazí. Level easy, lava and parkour. BFF, dobře. Spawn point, a si pozor na pauči. Dobře. Takže já tady napíšu lomeno spawn point. Ještě předtím, než jsem začal natáčet, tak jsem se musel vypnout ty vole pršení, jinak bych to asi nezvládl psychicky. Ale dobře. Tady to bude docela špatný. A skok. Pojď, to musíme dát. Tohle to se nám musí pojíst. Jo, to půjde. Co tam spadl. Dobře, co říkám? Dávej si bacha, ať se to něco nepropadne. Louče ničit můžeš. Použij aspoň louče. Dobře, já se tady podívám na louče. A osvítím se to tady, abyste něco viděli. Abyste z toho videa něco měli. Vypadá, že tady něco je. Tady se podívám. Jelikož můžu ničit, tak se tady podívám, co tady je. Hele. To vypadá celá pěkně. OK, pačko použij kde chceš. Level 1 pokračování. Level 2. To je asi tohle. Level 3, gratuluju, dokončil si level 1. Ne, tak to nebude level. To bude nějaká zkratka pro něco. Možná se ještě prokopu semka zpátky, abych tady nemusel hrabat cestu zpátky potom jak úplný magor. A abych se tady pěkně vykopal, dobře. Takže tady už nic není. OK, já se jdu podívat teda semka, co jsem tady našel za místnostku. Dobře, to asi nepotřebuji zrovna, ale všechno se hodí, všechno budu brát, všechno se hodí. Takže jo, to můžu použít na všechno. Tak to použiju teda asi na tyhle dveře. A zajímalo by mě, jestli si tu páčku můžu vzít s sebou, anebo ne. Dobře, ano, vidíš správně, toto je nově upravený level. Sami lidé tuto místnost hodnotili, taková miliarda řekla, že je to horší než level 1. Ale jenom vy jste nám řekl, že je pěkná. Úkoly. Vykrafti svoje 2 vlajky. Jak se dělá vlajka, ty vole. Aby si mohl dokončit level 1. Asi pokračování. A abys mohl na level 2 nebo level 3. Vem si luk z truhly a získej páčky.
Dej vlajku na hrad kamkoliv, aby tam šla vidět přes okno. Pokračuj v mapě. A lomeno spawn point, jasný, napíšu si to. Je to tady. OK, tady máme teda luk s šípema. Vystřelil dvakrát, aby si měl 2 páčky, aby si mohl dokončit 1 L. Pokračování. Otevři level 2 nebo 3. Seber si šíp, až střelíš do tlačítka. OK. Mám si sebrat šíp, až střelím do tlačítka. Nechápu. Jasný. OK, to je chytrý. Dobře, teďka bych měl mít páčku, ano. A měl bych vystřelit 2krát, abych si měl 2 páčky. Jestli to chápu dobře. Se musím vrátit zpátky pro to? Jo, už tady je druhá. Takže jo, máme 2 páčky. A teďka si akorát tady otevřu ty dveře. Protože páčku můžu použít na cokoliv. Králci jsou hnusní. Ne, dobře si tam srandu. Samozřejmě. Mám tady nějaký pěkný hrad. Chci podívat, co je vevnitř. Polož vlajku například sem a znič ceduly. OK. Takže tady budu pokládat vlajky. Dobře. Docela bych se nedělal, kdybyste slyšeli v pozadí klikání. Oh. Tak to vypadá pěkně, teďka budeme ozbrojení, chápete to? My budeme ozbrojení, my budeme největší ozbrojenáři na světě. Jsem fakt nechtěl, já jsem to ježišmarja tu pepletu. Dobře, dáme si to semka. Tak. A podívám si, co je tady v tomhle hradu, jestli tady náhodou není ještě něco jiného. To je asi... OK. Nechci, aby to tady chytlo. Fakt ne. Hele oši, našel jsem truhlu. To je úžasné. Není ještě náhodou tady? Nebo něco? Nebo něco? Dobře, to je asi všechno. A náhodou třeba tady? O, jasný. Ne, nebudeš pršet, ani náhodou. Nesnáším, když prší. V Minecraftě, ty vole, ještě. Ty pixely, ty vole, vám lezou úplně do hlavy. To prostě ne, to neuděláte. Nic jiného. Dobře. Tak já se podívám. Tady se vezmu vlajky. Vezmu si fialovou a černou, protože to může být zajímavá kombinace, může to být pěkný. A jakože my máme na hrad nějaký vlajky z toho důvodu, aby se nás ostatní báli. Ale ne, Novák ten si tady udělá vlajky, aby to bylo pěkný, vole, aby to bylo nádherný, prostě aby se mu to líbilo. OK, teďka se tím můžu úplně kochat, ty vole, tam mám tady vlajky, ty vole, a teďka jsem úplně nejvíc šťastný a můžu se podívat dál. Tady to bude asi všechno, podle mě, co tady mám udělat, tady jsou úkoly. Dobře, tady nic. Nevleku nahrát kamkoliv, aby tam šla vidět přes okno, klidně, tady jsou okna. Pokračuju v mapě, jo dobře, takže mám pokračovat v mapě. To bylo trapný. No a teďka jenom jestli se vrátíme zpátky úplně v pohodě. Se všema věcma. Takže teďka čumte na toho lamu. Jo. To je riskantní semka, takže půjdu sem. A já jsem to pokulil. Asi. A nebo ne. Já nevím, ale vypadá to dost blbě. Jestli je to tam. OK, takže jsme v pohodě, jsme úplně v pořádku. A já si tady vezmu tohle. Protože to nechci a vrátím semka ty diamanty. Teďka bychom měli jít do level 2. Máme 1 páčku, to je super. Položím semka. A normální místnost, normální parkour. OK. Tady měl být možná vozík, nevím, nejsem si jistý. Ale dobře, jdeme to zkusit. Jdeme to zkusit nějak přeskákat. A aby jsme se semka dostali. Víte co? Nahoře, udělej si žebříky, checkpoint. Level hard, bob time. OK, budu králík, budu tady skákat. Bude ze mě králík.
Tak to je nádherný. Já jsem vždycky jakože... To bylo fakt trapný. Hoši, mým vysněným cílem v tomto životě je stát se králíkem. Víte, jaký takový králík může mít ty vole... Nevím čeho. Holek? To bylo od tebe hnusný tady tyhle ty skoky. To fakt jako... Level 2 splněn. Gratuluji, vrhni se na level 3. Dobře, tak tohle to bude asi projížďka. Jestli to říkám dobře. Onem, pojď. Protože nechci sebrat. Dobře. Tady máme páčku, tady si vezmeme tohleto, tady ten vozíček a můžeme se vydat rovnou do 3. levelu. Pěkně se tady projedeme. Level čeká. OK, level čeká. Máme tam nápis level čeká, což je úplně úžasný. Takže final, level 3. OK. Jdem do toho, hoši. Tady tahleta chvíle čekala na nás všechny. Čekala na nás necelých 8 měsíců a Nováky ji nenatočil. Takže my se do toho přidáme. A ukážeme lidstvu. Ukážeme lidstvu, co to je Minecraft. Co to je pravý hraní téhle hry. To je sviňácký tady tohleto. Spawn point. Co to sakra? To nemyslíte vážně? Level hned v lávě? A hned u level 2? Dobře. OK, dej si věci do bezpečí. Hele hoši. Si mi nějak nezdáš. No jasný. Našel jsem poklad, hoši. Já jsem bohatý. Teďka jestli umřu, tak jsem v háji. Dobře, dobře. Je to sice starší level než první level, ale opravit ho můžeme, ne? Pánové, můžete to aspoň opravit, prosím? Level hard, peklo. Dobře, dej si věci do bezpečí. To nevím, jestli půjde roztlačit. No jasně, že to nepůjde roztlačit. Další, vždycky jsem se chtěl stát popelářem a... ne, dobře, nebudu se stát popelářem, dám si věci úplně semka. Kam to vede, protože tady je chybička asi ohledně redstone torče. A všechny věci, které tady mám, tak si dám úplně semka, abych se mohl cítit jako ten největší frajer na světě. Jestli se mi semka vůbec vyjde. Dobře, vejde se mi to, takže se vracíme zpátky. Dobře, jdeme na to. Bude to hodně zajímavý. Teď mě to kouslo do prdele. A zase. OK, pěkně. To jste udělali hloupě. Od kdy je v pekle voda? To jste ten level pěkně opravili, no. Líp to nešlo? Stavitele. Jo, bude to lepší. Jo, a tu vodu jsme udělali ledem. Cítí se trapně. Get wrecked! Kritik. Aha, pardon. Dobře. Level hard? Waterworld. Vypadá to fakt pěkně. Ne. Ne, prosím, ne. Já nesnáším tady tohleto stoupání na vrch pomocí žebříku, to úplně fakt nesnáším. To je to nejhorší, co mi můžete dát třeba do mapy. Tady to ošulím. Protože můžu. Teďka nespadni. Nespadni. Hele. Nevím, jestli půjde tohle. Ale i tak, ničemu to nevadí. Fucking shit. Co to řekne Maku? No náhodou jako. Si jako myslíš ty vole, že tady budeš mluvit prostě. A anglicky ještě. Jako, ty jsi dobrý student v angličtině, ale jako... Nebudeš tady mluvit prostě, teď jako, to teda ne. No to jako to by nešlo. Víš, jak jsem ti chtěl dát na vysvědčení 1? No, máš smůlu Nováku, vole. Můžeš mít 4. Protože, vole, mluvíš prostě z angličtiny. Já prostě tady tu mapu musím dohrát. Jelikož už byla strašně moc dlouho v mým e-mailu a prostě ji musím dohrát, protože tato mapa je hodně pěkná a dal si s tím člověk hodně velkou práci, ale já prostě jsem ji nenatočil. Tady má takový hnusný, zrádnej úplně. Víte co, tady je žebřík. Jo, je to tam. Teďka nevím, jestli si můžu sem dát spawn point, nebo nemůžu.
Já bych se semka dal. Víte co, jen tak, jakože víte co, ze srandy. Jo, tak to je nechutný u tebe. To můžu udělat takhle. Dobře, neberte to jako cheatování, ale je to vlastně nedodělek mapy. Když to tak vezmete. Tak trošičku teda. Ale dobře, jsme tady. A pěkně jsme to udělali. Jsme nejlepší. A zaslyšíme si odběr. Dobře. Level harder. Finally home. Spawn point. Teďka jsem udělat spawn point. Konečně doma. Cože? Aha, bracha si hrál asi s počíkem. S počíkem? Jo, s počíkem, jako s počítačem. Dobře, dobře. A zničil mi dům. Dobře, nezabiju ho, když mu jsou teprve 4 roky. O, pěkně. Překlad. Ahoj bráško, udělal jsem ti mapu, tak si ji užij, Kubiček. Dobře, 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 to je pěkné. Já to tady můžu klidně takhle, ale ne, to neudělám. Jelikož já si budu vychutnávat tuto mapu, co se udělá, co se stane, když tady to takhle udělám. Jo, jasný. Tak takhle. OK, to vypadá pěkně. V pozadí mi hraje krásně dramatická hudba, ty vole, z Minecraftu. Úplně se mi to líbí. Ne, dáme to ještě jednou. Tohle to... Prostě si to... Cítíte, ty vole, ten Minecraft. Cítíte ty kostky. Je to tam. Dokázal si to. Mapu... Dokázal si tyto mapu. Kdo jsem lenivý. Ještě ta hudba, ty vole. Spawn point. Extreme, pardon. Přeplet. Final level, kaktus je všude. Invaze kaktusu! Pomož si sám. Můžete můžeš ničit pak. Jestli ho můžu ničit, tak v tom případě bych zničil tady všechny tyhle ty 3. Vylezl bych semka. A skočil bych. Jo. Nutný spawn point. Ano. Vykopej si cestu. Bludiště. Ne. OK, takže spawn point. A věci. Co pak s nima? Já bych si je dal, ty vole. Já nevím. Vůbec. Pamatujme, že máme u sebe 17 diamantů. A asi bude takový jakože trošičku akční. Jedna cesta je správná. To bude hodně špatně, já tady budu 40 minut rageovat, že se netrfím do žádné díry. To zní trošku jakože zajímavě, ale myslím to vážně. Mám 36 kaktusů, které jsou úplně k ničemu. Takže já si vyhodím do lávy. Já jsem taky debil, ty vole. No, ok, jak aspoň máme ty vole diamanty postaraný, takže podíváme se, jestli tady náhodou není nějaký dělíček nebo něco. Tady to vypadá slibně, nevím proč. To asi ne, hele. To tady, to bude strašně zaspamovaný. To bude špatný. Já ani nevím, kde to je, já nemám vůbec žádný tušení. Hele, já už po třetí, ty vole, vypínám déšť v té hře. Komandem. Si tady nastavím den, aby bylo pěkně. Vykopej si cestu asi. Teď je to ulo samo. Já si jenom koutěk věřím, vole. Takže Joši. V momentální chvíli přijde ta nejdramatičnější část, kdy zjistíme, jestli jsem skill, nebo jestli jsem úplná sračka. Takže jdem na to.
Hele, já se takhle můžu koukat. To je docela jakože dobrý. Já se mám spát. To je docela dobrý tady tohleto. Tady nic není. Že bych se, já nevím ty vole. Já se můžu koukat takhle, to je jakože docela dobrý. Podle mě. Hele, to vypadá nadějně, já jsem tady něco našel. Oh, pěkně. Ty vole, jsem mal spát. Dobře, tak to máme, to by bylo hotový, takže dobře. Promiň, že mapa byla krátká, nebyla krátká, byla hodně dlouhá, podle mě. Konec, neboj se, čekají ti brzy další mapy ode mě. Teď ti zbývá si dát Game Mode 1, aby se juknul, jak to tu všechno vypadá. Věci si vem, jestli chceš, tak kde je vozík zastaven. Dobře. Super Mega Secret 50. 1 diamant, 10 bodů. Ale podle mě mapa je pěkná. Když jsi si s tím dal práci, to tam jde určitě poznat. A je hodně dobrá. Já nebudu hodnotit mapu. Když jsem to dělával, tak to jsem dělal chybu. Jenom se podívám se tady, jen tak ze srandy. Dobře, máme teda kolik? Ještě 17 diamantů k tomu. Tadyhle mám taky asi diamanty v této truhle. Jasně, že jo. Takže plus 17 to je 28, takže 348, takže když to násobím desítkou, tak by to mělo být 3480, teda podle mý hlavy, já jsem to počítal teďka z hlavy, protože jsem línej teďka hledat kalkulačku. Znáte ten pocit, když říkáte mamce, že potřebujete kalkulačku, ono vás opraví, že žádná kalkulačka neexistuje, že existuje ty vole jenom kalkulačka, protože kalkulačka by byl vole název pro karkulku. OK, takže pokud se vám tady tohleto videjko líbilo a chtěli byste třeba pokračování z této série, určitě nezapomeňte dát lajčík a já se s vámi loučím u dalšího videa z této série nebo z jakýkoliv videa a zatím teda ne, to bylo moc trapný, počkejte hoši, to dokážeme. Zatím teda čau.